takový dětský ty. A tuhle barunku jsem odehrála a pak už byla barunka ke konci, když už byla vypravená, měli ji už a před smrti babičky. No jo, divadla se tady hodně hrály, opravdu. A krásný kostýmy a krásný... No, to byla zpěvohra, se zpěvahama to bylo, no. A ta se hrála tady pro velkou účast a velký zájem 7krát se opakovala. To jsme ještě měli mezi tím zkoušky, ale myslím po 2 zimy jsme to takhle trali. I krásný kulisy, to je tak... No, to byly kulisy skutečný. A tadyhle... Jako ta Viktorka, tu boušku, víš, jak dělali. Ta je přesná, měli plech jak je přesná. No, a Viktorka, víte, jak je vyšitá. A ta krajina, to je nádhera. No, to byly kulisy všechno. Ono se takhle i na vsích dřív prej hodně zpívávalo. Že jo, to už taky teď není. Že se zpívalo takhle ve vsích. No, že jste se scházeli prej? No, třeba když se dralo peří, že na každém dvorku měli hus, se drželi husy kvůli peřinám, že? A tak, a pak se zimně dralo, scházelo se takových 6-8 lidí, kolik se jich sešlo ženských teda. A buď to se vypravovali historky, nebo se zpívalo, přitom asi od takových 7 hodin do 10 se dralo peří a povídalo. A tak přitom, Nesmělo se kejchat? Taky kluci, ty Jarostkové, my jsme byli 3 holky, tak to je peřin. Tak se dralo a ty mladí zase dělali takový legrace všelijaký, ale nedělali škody žádný. A tak měli radost, když se dralo peří, že někde chytili, podařilo se jim chytit vrabce nebo tak. A jak hodně se topilo, aby bylo teplo, že když se sedělo u toho, tak bylo teplo a tak byla špehírka otevřená a pustili tam vrabce. Lítala peří, tak takový. A nebo přišli, třeba 2 kluci přišli, a mezi tím, jak se topilo, byly kamna, všude byly kamna rozpáleny, tak měli připravenou papriku a hodili na tu rozpálenou plotnu trošku papriky a všechny začali kejchat. Při péři to, víš. A tak takový, ale... Bylo zábavu postaráno. No. Ty mladí se takhle museli něčím bavit, Děti, tadyhle jsem se chtěla zeptat, tady mám od tebe ten dopis, tady mám... To jsi psala ten rodokmen, ale chtěla jsem se zeptat, tvoje babička a tvůj děda, a odkud pocházel děda Kosek? Tady z Hrošky? Děda Kosek? Ano, tady. Ale tady ten dům koupil? Tady. Ale jinak byl kde? Teď já jsem nevěděla. No to ani nevím já už. Aha. Jen od dědova vyprávění, že tady kdysi bydlel nějaký svatoň. A to byl řezník. A to mě děda říkal, že ještě ten hák v chodbě je od toho, a pak je to ta klenba a to je ještě původní. Tam jsou 2 místnosti klenuty, že tu jednu jsme přepažili, udělali jsme v špajsku z toho, že to dodatečně. A v té síni jako tam je ještě ta klenba je. Čili děda pocházel z Hrošky, ne z téhle koupy, a babička z té Záhornice? Babičku si vzal ze Záhornice. Ze Záhornice. A tehdy se pekl taky doma chleba. Ta pec tam byla. Taky ta tam byla.
ve zdi byla a tady do té místnosti byla vlastně tak strčená ta pec a tam zvenku, nebo z toho se tam dávalo chleba. To si pamatuju dobře, jak se dělalo těsto. A jak často se pekli chleba? No, přes 1 týden, na 2 týdny. To byla velká, nevím, 6 nebo 9 bochníků. To byly bochníky veliký, nebylo větší než tady to. A on to byl celožitný, ten chleba, on netvrdnul tak, byl pořád takový vláčný a byl dobrý. Z toho těsta se ještě pekli takový nějaký menší, co to bylo? No to si pamatuju já trošku. Nevím, jak to bylo. Maminka do toho, mě strašně chutnalo to těsto syrový. Já jsem vždycky šla a kus těsta. Maminka se zlobila, vždyť to v tobě bude kvasit, protože to... Kvásek? No. A tam dávala kmín taky, že jo? No. A tak mě upekla takový jako větší vdolek to byl, nakrájela jablka na kousky, zaválela ho do toho a upekla. A ono to bylo dobrý taky. Jablka uvnitř a v tom chlebě. Ale mě chutnalo to syrový těsto. Já nevím, že jsem vždycky zlobila, že to... Já si pamatuju, že to byla taková díž docela veliká, dřevěná. No. Měli jste takovej... Tak vidíš, kopist se to já nevím, jak se jmenovalo, taková velká, že jo, velká vašečka, že jo. Vašečka. No. A to se chodilo kolem dokola, poněvadž by to nikdo nezmohl jenom rukama, že? Tak se chodilo kolem ty díže a tím se to míchalo. Nejdřív se udělal kvas, původně se nechalo z minulého pečení tam kousek těsta, třeba za takový vdolek pustí, ale prostě nevyškrabanou, aby to uschlo, nechalo se to usušit těch 14 dní, aby to neplesnivělo, že tak se to nechalo usušit u kamen a tak. A když se podruhý peklo, tak se vlažnou vodou to nalilo, ono to nabotnalo a nechalo se to do druhého dne, ono to, jako se dává vlastnice, no, tak se to nechalo a to byl kvásek a pak se teprve do toho dala mouka, zase dál patřičné množství a v té díži se to mísilo. No, a vyvalovalo. Jak to dlouho kynulo? To byla hrouda, to bylo, že jo, to bylo těsta. Jak to dlouho kynulo? No to už se to hned potom, kynulo, do druhého dne to se to přikrylo, aby se udržela teplota, tak se na to přikryla třeba kabáty, deky, obalila ta díž, aby se měla teplo a ono to kynulo. Pak u kamen, že poblíž kamen, aby to mělo teplo a zase druhý den se to, na to se to dalo, zase ještě se to nechalo kynout a pak se to dávalo. Sázelo do pece, že? Pece roztopila, to se tam dali kusy dřeva, rozpálilo se, aby byla hodně horká, pak se vzalo taková škrabka, jako řeplo se to jmenovalo, tak se to na strany, ten popel žavej, aby zůstal tam a když bylo potřeba sázet ten chleba dovnitř, aby v té peci bylo světlo, tak se tam vždycky hrstička takového roští hodila a ono to rychle splanulo, udělalo od ohýnku světlo a teď se tam strkalo. To byla dřevěná lopata, větší než tady ten list. A na to se ten bochník dal, takhle se nadělali takovýhle rejšky kolem dokola. A to se taky dali. Maminka křížek na prostředku udělala. A to vonělo jistě všude, že? No. Když to peklo, to byla vůně. No.
Na to se to takhle vyhodilo z ty ošatky na tu lopatu a tou lopatou to děda tam nasunul a šup s tím do pece. No. A když potřebovali, aby jakou dobu, už to nevím, jakou dobu se to tam peklo, ale když potřebovalo vidět, tak zase tam dalo jako přímětu trošičku, aby viděla, že už má pěkně červenou barvu, tak ho vytáhl a naprknul takhle narovnal, nechal se vychladit a zase bylo 14 dní živobytí. No. Ještě si pamatuju, tady zrovna v té místnosti byl jakýsi stroj, jakási odstředívka na mlíko. No. To tekla smetana a mlíko zvlášť. Já vím, že jsem to obdivovala. Odstředívka. A to se s tím dělalo denně, ne? Nebo jak se podojilo? Denně. To jsem se vždycky divila, jak je to možné, že se to dokáže z teplého, čerstvého mlíka, když tak by se muselo malinko přihřát, muselo mít patřičnou teplotu. A nalilo se to do takové mísy a tam byla klika pak, to se roztočilo, to mělo veliké obrátky a z jedné strany byla taková rourka, a z druhé strany taky a na jedné straně tekla smetana a na druhé straně odstředěné mlíko. To se mohlo krmit. A tady byly 2 kravky nebo 3? Já si pamatuju, že tady byla malina a stračena. Ale jestli předtím... Tak většinou byly 2 krávy s 2 se taky oralo, že a jezdilo na pole a všechno obdělávalo. A pak byla třeba jalovička. Ještě. A zase ta nejstarší se třeba už vysloužila, že tak většinou byla ta mladá, tak byly jako 3 kusy, no. Nebo telátko se vodní zasalo. Vidíš, ty si to ještě pamatuješ taky. A pamatuju si, že se jezdilo někam Doubrava se to jmenovalo. No, tam jste měli pole, že jo? No. A tam jsem taky s dědou jezdila. Na Žebříňáku? Na Žebříňáku taky, protože on tam jezdil na krmení někam, tak to bylo. Ono tam bylo pole, no tak tam třeba obdělával pole, vláčela nebo orala to a pak se naseklo krmení a hodilo na vůz a jelo se. A to bylo daleko tam. Já jsem se vždycky prospala cestou, než jsme dojeli domů. A tady, a nevím, jestli to pamatuju dobře, tadyhle někde ve Stránce jste měli sad, nebo byl tam sad a v tom byl jakýsi dřevěný domek a říkalo se, nebo se si pamatuju, že se tam měli sušit křížaly. No. A to bylo přímo dědy? Švestky, no. To byla sušárna. A tady bylo, abych řekla, ten kraj byl samá švestka. Tady bylo hromadu aspoň snad na 10 sušáren, tady dole, na všech koncích. A to se nezavářelo, že to se sušilo. I s těma peckama teda? I s peckama, no. Dříve to nebylo tak červivý jako teď. No. A to bylo čistě dědy, nebo to bylo ještě tam sušili i jiní? Nebo jenom... I jiní. A čím se tam topilo? No. Nebo jak to, že to... No, to se muselo opatrně topit a hlídat to, aby se to nepřipálilo. A to bylo se dřevem asi? To bylo se dřevem, no. A jak to tam bylo? Palety nějaký, nebo na čem to bylo? To byly takový lisky, se tomu říkalo, dřevěný z latěk, aby tam mohl ten vzduch teplej. No. A mě vždycky nejvíc chutnaly ty rozpečky, když ta ještě nebylo suchý. Slíva pukla a to se vždycky na to šli dívat a zase, když tak je trochu přerovnal nebo otočil tu lístku, kde od jedné strany bylo. A jak to dlouho trvalo, než se to usušilo? No to museli v noci, celou noci to nemohl nechat vychladit. Aha. No. Čili se zatopilo a celou noc tam někdo musel přikládat. No. Aha.
zase v noci. Sušilo, jo. A než se tady zavedla elektrika, tak se topilo, tak se svítilo čím? Petrolejkama nebo? Petrolejkama, no. A vy jako holky, myslím maminka, ty a teta Jiřa, jste se přitom učili taky, nebo při těch petrolejkách? Nebo to? No, já nevím, jak holky, protože oni jsou starší. Daleko byli starší, ale tatínek jako měl dost brzy, jak začala elektrika, tak on, když měl nářadí a to, tak si nechal napsat brzy byla tady zapojená elektrika, tak jsme ji měli tady v tom baráku dost brzy. No tak já už to ani nepamatuju snad, že se tady petrolejkou svítilo. To už nepamatuju. No. No už si potom děda jako pořídil nějaký stroje, tak aby se nemusel tak dřít ručně, dřív to bylo všechno ručně dělané. To šel do lesa, lesníkovi řekl, že by potřeboval dřevo na to a to, dělal vozy a žebří nějaký a ty nářadí všelijaký hospodářský. A tak řekl lesníkovi a on šel s ním do lesa a tam mu naznačil, který může stromy podříznout. A tak s tím tovaryšem, jak u něj tam dělali, že zaučovali se, tak šli a museli do lesa skácet. Pak mu to s ochotou některé ten hospodář, jako co měli koně, statkář takhle, tak mu to s koňma přivezli, složili to tam na sad, halda, tam bylo klád a on to pak z toho těžil. No, všecko osekávat ručně, to byla taková veliká, dlouhá takhle sekira a ty klády ručně osekávali na takových těch stoličkách to bylo dané, aby k tomu měli přístup a všechno takhle ručně. No, pak mělo pilky, tyhle pořízy a tam na všechno měl ruční nářadí, no, ale pak už během času, když byla elektrika, tak si už pořídil hoblovačku, hoblovku měl, pilku pásovou, už to mohl nařezat na kusy, tak si to chválil, no. Teto, a já si vzpomínám, babička, že nám vyprávěla o tom, jak jste tady slavili Vánoce. Mohla byste zavzpomínat na Vánoce? Na Vánoce? Na Vánoce, když jste byla malá, na svoje dětství. No, to se drželi Vánoce. No, to bylo ještě jinak, to i když já jsem byla malá, no tak se to dodržovalo taky, že? Na Štědrý den to se šlo. Ještě za tmy rodiče krmili dobytek a my jsme šli na sad a kolem každého stromku jsme obcházeli a křičeli stromečku, stromečku, stávej, ovoce dávej, ustroj se, učeš se, je Štědrý den. A to bylo slyšet tamhle z důli hlasy a z druhého konce, jak všechny děti na to byly už vedeny takhle, no, tak to si pamatuju z mýho dětství, no. Čočka by byla k obědu, to se muselo postít, když ještě jako si pamatuju, tak to jsme měli hlad a maminka říkala, ne, bude štědrá večeře, to se nesmí jíst, to se muselo dodržovat ten půst, no. A tak se dělali kroupy, hrách a takový, luštěniny hodně a tatínek šel do chlíva a nakrájel, kolik bylo kusů dobytka, tak tolik krajíců nakrájel, posolil a každému dobytčí to dal sežrat, aby měli něco štědrého, vánočního. No.
takhle. A koledy jste zpívali? Taky, jo, koledy se zpívaly, no. A z těch zvyků jste hlázeli střelícem, nebo co? Jo. No jo, to se házelo střelícem, já vím, že to tak už byla Máňa, babička jako už byla větší a tak. A ten se vždycky otočil špičkou ke dveřím. A tatínek vždycky říkal, no jo, světoběžnice, ta už nám bude chtět utíct z domu, to už byla jako větší. No. A co já si pamatuju, tak jen tak z toho, že se šlo ven, ta holka šla třeba ven a teď čekala a říká, kde dnes můj milý věz, tam ať zaštěká pes. Tak já jsem taky, už jsem byla trošku vyspělá, tak jsem šla ke dveřích venku a taky jsem to říkala. No a ono nic, až pak zaštěkal pes tamhle někde u hlasu a já si říkám, tak to bude někde nějaký odhor. Nějaký z hor. No, nenapadlo mě on z toho baráku. To jsem si tak jako zapamatovala. No jo, a na půlnoční se taky chodilo, nebo? Chodilo. Děda Kosek ten hrál a to vždycky od trochu byl ve věži, v té zvonici až nahoře, tam to bylo osvětlený a on na trumpetu odtroubil 12 hodin a to začínala půlnoční.